Tak zdraví Sport Relax. V sobotu nás čeká národní pohár v Lovosicích. Jeden z nejmladších závodníků Věrek Růžička. Příprava nesedej si, jo, jeď rovnou, nesedej si, jo, pojď. Tak a jedem, pojď, jedem, výborně, makej. Vene, počítáš do 100, jo, tam, výborně. Takže váha 27 kg, na tom čele to má nějakou přísavku, ale to není z tréninku, to mu maminka půjčila nějakou přísavku, viď? Si to tam nechal dlouho. Takže kick light, eye contact, jdeme do toho sobotu, držte nám palce, viď, Věreku? Jak se těšíš? Hodně. Dáme vědět, bude to těžký a doufám, že budou medaile. Mějte se, os.